Co by to bylo za test, abych se nemohl vyzkoušet dámský model, konkrétně limitovanou edici lyží Elan se zdobením od Swarovského? Na první pohled na vás dýchne luxusní elegance a stylový výkon, který oceníte hlavně na upravené sjezdovce. Konstrukce lyže je vystužena karbonem pro maximální přenos energie a je vyšperkovaná ozdobnými kameny od společnosti Swarovski, což určitě nadchne každou ženu. Lyže doporučujeme zkušeným lyžařkám, které mají rády rychlejší jízdu na upravených i neupravených sjezdovkách.